čaute lidi, vítejte u našeho prvního videa ze Scooter Boys from Malenovice. A dneska si tady dáme Game of Scoot, všichni tři, tak jdeme na to. Teď, raz, dva, tři, teď. Okay, takže jdeme dva, a do poslední. Raz, dva, tři, teď. První, dobrá. Andrej, zadávám první. Zadávám Barstan Flat. Teďka jde Kuba. Teď pojede Aleš. Zadávám něco easy, tak zadám 108 vy v radiusu. Teďka jde Andrej. Myslím si, že to bylo v pohodě. Alda to dává úplně čistě. Dáme jenom lehký downvip tam v tom bangu. Teď je Andrej okolo. Tak dávám rebate, že to bylo přesně. Okay. A nyní jede Kuba. Jako poslední. Bylo easy. To mi šrhádu. Takže opět zadává Andrej. Co nám zadáš? Andrej, pojď sem, ale ještě znovu to udělej, protože aby byl blízko trochu. Aby už stál před tou kamerou. No, to je jedno, co se vystříhne, no pojď. Všechno stupně. No, pojď. No, teď zadávám VIP flat. Nyní jede Kuba. Pět. Teď jde Alda. A? Takže už trochu přitvrdíme, tak dáme nějaký trochu těžší trik. Dám double flat. Teď jede Alda. Nevím, jestli to dám, ale pokusím to. No já vím, že to nedám. Skeči. Ale počítá se. Teď jede Andrej. Uvidíme, jestli to dá. Bylo těsně. No vůbec. Takže Andrej je na SC. Do fejky a odvrátit jednoduše. To bylo clean. Takže Andrej to taky dal. Teď je moje kolo. Řekl se trak. To víš, že není, vole. Dávám si rebate. Nice. Tak zadávám Oppo Barspin. Wow. To bylo sketchy, ale počítá se.
zavolal. Yes. Jde Kuba. Dal to. Taký rail. Takže zandám normální boardside na tomto railu. Nyní jde Andrej. Bereš silný bait? Jo. Takže Andrej si vzal rebate. Takže jede znova. Vidíme, jestli to dá. Oh shit. To bylo těsné, jede Aleš. Pokusím se o to. Rekapitulace. Já nemám nic. Andrej má SCO a Alda má S. Tak dáme třeba heel flat. To bylo nice, teď jde Andrej. Shit, skoro to dal. Takže Andrej je skut a my s Aldou pokračujeme. No, takže já to dám přes joch a zadám na blvy. Jde Kuba. A dal. Hurricane. Opo 2 sende. A bar out. Zdravá Aleš. To musí dát Kuba. Jak to bylo? Fakey a bar 108. Kiss, fakey, 108 bar 100. Manuál přes tady to. Jde Aleš. Tak to, abych se přiznal. No je moc vysoké, neumím. Beru si se co. On to ani nebude zkoušet, takže já má asi co. Mají limity. Ale až třeba, mohli bychom dát třeba takový jednoduchý flat trick. Opo 90, opo 27 z toho. Kuba? Tak zadávám třeba 108 na buzi v rádiusu. Tak já dám
Chtěl bych tady tohoto. Baterál. Zadávám Bartvis nahoru. A píro. Takže teďka je aktuálně vedu S, Alda má SO a Andrej vypadl. Takže dám hýl nahoru, vyp dolů. Máme už vybitou kameru. Takže bohužel nebudeme schopni dotočit Game of Scoot.